Jo, děkujem, naschledanou. Jo, pane. Jo. Začíná to zase levou čtyřkou. Jo. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start, levá čtyři, sto. Pravá čtyři, dlouhá, rozbalí, sto. A pravá pět, šotolina, pravá pět, šotolina, 150. Pravá čtyři, utahne pět. Sud, do levý čtyři dlouhý, dvakrát tyč. Do pravý šest, tyč. Levý čtyři, pět. 50. Levá tři přes. Do levý tři, čtyři, ne. Pravý tři. Levý čtyři, pět, přes. Do pravý tři dlouhý. Pravá tři dlouhá tyč, na horizont levo, 50, pravá tři dlouhá, levá dva, 50, pravá jedna, hej, bude to. Pravá dva přes, 50, levá pět, pravá pět, oči, levá čtyři, levá čtyři, na pravou sedm. 150. Pravá šest. Pravá šest. Na levou devět rozbalí. Levá devět rozbalí. Levá tři, do pravý tři. A levý dva dlouhý, oči. Na horizont 100, levá 5 odboč, levá 5 odboč, 150, levá 5 6, levá 5 6, do pravý 4, váže levá 3, váže levá 3, pravá 2, 100, levá 2, do pravý 5, pravý jedna, levý dva, pravý jedna, 30, levá dva, 50, pravá tři dlouhá, 50, pravá tři čtyři dlouhá, do levý čtyři pět, levá čtyři pět dlouhá, rozbalí, 50, pravá dva přes, oči, u vagónu na hráz, pravá sedm dlouhá. Pravá sedm dlouhá, rozbalí, 100. 100, levá tři. Oči. Levá tři tyč. Horizont středem. 30. Pravá tři dlouhá, dlouhá, třikrát tyč. Do levý dva. Do levý dva, utahne tři. Dvakrát tyč, 30. Pravá čtyři, dvakrát tyč. Oči. Levá dva, tyč. Za ní levá tři přes, dlouhá. Brzdy a na stopku. Co myslíš? Ty dobrý. To bylo takový pohlídanější, ne? Jo.
trošku jsem jako se snažil jakoby malinko čistěji jako. Ale jeli jsme docela, si myslím, že slušně. Mělo by to být rychlejší. Já doufám, to bude pod ty 4. Já, no, taky si říkám. Dobrý den. Tak jo, 358. 358. No, jo, je to tam? 4 jsme, 4,5 jsme si dali. 2,5. Děkujeme. My jsme si dali vteřinu na kilometr. Ne, když jsme si dali jenom 4,5 vteřiny. No, no to je fakt. No. No, kolik to má? No, dobrý. No, to. Já jsem se bál, abych to nepokazil jako víc než předtím. Začátek se povedl, no. Jo, měl jsi to víc pohlídat.